Po ťažkom úraze v júni 2009 stále intenzívne maluje a venuje sa novým projektom. Vystudoval Vysokou školu výtvarných umění v Bratislavě. Zamiloval si kraj v Malé Fatře, život v Těrchové a Zázrivé. Na jeho dílech můžeme vidět kopce poseté dřevěnicemi, robotního člověka, ale i boží muka. Taková jsou díla Zdeňka Horeckého. Úžasná krajina. Já si hovorím stále, že toto je moje sanatorium. K jakému odkazu se hlásí a jak žije jeden z nejstarších výtvarníků na Slovensku? Nejen to se můžete dozvědět v dokumentu Galandouci a Zdeňko Horecký. V pátek, krátce před 6:30, na Noé.